Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI98 se věnuje slovním úlohám o pohybu. Řešení těchto úloh využívá vzorce pro výpočet dráhy rovnoměrného pohybu S rovná se V krát T, kde V je průměrná rychlost a T je doba pohybu. Řešená úloha číslo 1. Honza vyšel v 7 hodin ráno z domu rychlostí 5 km za hodinu na návštěvu k tetě do sousední vesnice vzdálené 6 km. O 7:30 za ním vyběhl bratr Karel rychlostí 10 km za hodinu. Kdy Karel Honzu dostihl? Jak daleko od domu to bylo? Danou úlohu a podmínky této úlohy si můžeme znázornit vhodným náčrtkem, ze kterého snadno odvodíme potřebnou rovnici. Vyznačíme místo, ze kterého Honza vyšel, například jako D, a také v kolik hodin to bylo. Vidíme, že Honza vyšel v 7 hodin ráno. To zapíšeme do zápisu jako Honza v 7 hodin. Také si vyznačíme směr pohybu a rychlost, kterou se Honza pohyboval. Vidíme, že vyšel z domu a pohyboval se rychlostí 5 km za hodinu. Tu můžeme také vyznačit pomocí rychlosti V1. Směr pohybu máme také vyznačený. A velikost této rychlosti pak zapíšeme jako V1 rovná se 5 km za hodinu. O 7:30, tedy 30 minut poté, co vyšel Honza, za ním vyběhl bratr Karel. Do zápisu tuto podmínku zapíšeme jako Karel v 7:30, a to ze stejného místa a stejným směrem, ale větší rychlostí, a to 10 km za hodinu. Tuto rychlost si označíme jako rychlost V2, vyznačíme směr pohybu a také zapíšeme její velikost V2 rovná se 10 km za hodinu. Máme zjistit, kdy, tedy v kolik hodin a v jaké vzdálenosti od domu Karel Honzu dostihl. Proto si do našeho náčrtku vyznačíme místo setkání. Abychom mohli použít vzorec pro výpočet dráhy, tedy S rovná se V krát T, musíme ještě zapsat časy T1 a T2, tedy doby pohybu Honzy a Karla. Ze zadání úlohy však tyto hodnoty neznáme. Vyjádříme si například dobu pohybu Honzy jako T1 pomocí neznáme T. A můžeme to zapsat jako T1 rovná se T hodin. A dobu pohybu T2 pak výrazem T minus žádná celá 5. A to proto, že Karel vyšel o 30 minut později. Tedy byl na trase kratší dobu než Honza. A to o 30 minut. Nebo si můžeme jako neznámou T označit dobu pohybu Karla, tedy T2 rovná se T, a dobu pohybu T1 pak výrazem T plus žádná celá 5 hodin. To proto, že Honza vyšel o 30 minut dříve, tedy byl o 30 minut delší dobu na trase. Do náčrtku si ještě vyznačíme dráhu, kterou urazil Honza i Karel. Protože oba vyšli ze stejného místa, tak do místa setkání ušli stejnou dráhu, kterou si můžeme naznačit do obrázku.
Protože se Honza pohyboval rychlostí V1 a dobu T1, jeho dráha pak bude označená veličinou S1. A protože se Karel pohyboval rychlostí V2 dobu T2, bude jeho dráha označená veličinou S2. A protože oba dva bratři urazili stejnou dráhu, jejich dráhy se budou rovnat. Tato rovnost zároveň odpovídá naší základní rovnici pro slovní úlohu o pohybu na dohánění. Nyní můžeme za dráhu S1 a S2 dosadit vzorec a dostaneme V1 krát T1 rovná se V2 krát T2. Do této rovnice pak za jednotlivé veličiny dosadíme hodnoty z našeho zápisu úlohy. Například zvolíme první variantu, tedy doba pohybu T1 bude označena neznámou T a doba pohybu T2 pak výrazem T minus žádná celá 5. A tedy můžeme psát 5 krát T, tedy 5T, rovná se 10 krát T minus žádná celá 5. Danou rovnici upravíme tak, že se zbavíme závorky a dostaneme 5t rovná se 10t minus 5. Převedením výrazu s neznámou t na levou stranu dostaneme rovnici minus 5t rovná se minus 5. Vydělením minus 5 pak dostaneme řešení této rovnice ve tvaru t rovná se 1. Ze zápisu úlohy vidíme, že jsme vypočítali dobu pohybu T1, jak dlouho se Honza pohyboval na trase z domu do místa setkání. Dosazením za T do druhého výrazu pak dopočítáme dobu pohybu Karla, tedy 1 minus žádná celá 5 rovná se žádná celá 5. Tedy Karel byl na trase přesně půl hodiny. Nyní můžeme odpovědět na první otázku, a to kdy, neboli v kolik hodin Karel Honzu dostihl. Protože byl Karel na trase půl hodiny a vycházel o 7:30, můžeme tedy odpovědět, že Karel Honzu dostihl v 8 hodin. Dále ještě dopočítáme vzdálenost, kterou oba dva bratři ušli z domu do místa setkání. Vidíme, že můžeme vypočítat buď dráhu S1 nebo dráhu S2. S1 se vypočítá podle vztahu V1 krát T1. Za rychlost V1 dosadíme 5. Za dobu T1 dosadíme 1 hodinu a dostaneme výsledek S1 rovná se 5 kilometrů. Neboli dostaneme odpověď na druhou otázku. Karel Honzu dostihl v 8 hodin a to ve vzdálenosti 5 kilometrů od domu. Řešená úloha číslo 2. Z Berouna vyjelo 7 hodin směrem na Prahu po dálnici v mlze nákladní auto. Za 20 minut po něm ze stejného místa a po stejné trase vyjelo osobní auto rychlostí o 27 km za hodinu větší. Osobní auto předjelo nákladní auto po dalších 20 minutách. Jaké byly rychlosti obou aut? Danou úlohu a podmínky této úlohy si můžeme znázornit vhodným náčrtkem, ze kterého pak snadno odvodíme potřebnou rovnici. Vyznačíme si tedy místo, ze kterého vyjeli obě dvě auta, jako místo B, směr na Prahu jako místo P. Z Berouna vyjelo v 7 hodin směrem na Prahu po dálnici v mlze nákladní auto a to zapíšeme, že v 7 hodin vyjelo nákladní auto, které se pohybovalo rychlostí V1.
Za 20 minut po něm ze stejného místa a stejným směrem, tedy v 7 hodin a 20 minut, vyjelo osobní auto, které se pohybovalo rychlostí o 27 km za hodinu větší. Protože se tedy pohybovalo jinou rychlostí, označíme si rychlost osobního auta jako V2. Dále si vyznačíme místo, kde osobní auto dojelo a předjelo auto nákladní. To místo můžeme také považovat za místo setkání. Zároveň si můžeme také vyznačit dráhy obou aut, tedy z místa B do místa předjetí, urazily obě dvě auta stejnou vzdálenost. Auto pohybující se rychlostí V1 tak urazilo vzdálenost S1, auto pohybující se rychlostí V2 pak vzdálenost S2. Rovnost těchto drah pak můžeme také vyjádřit pomocí této základní rovnice. Ze zadání úlohy neznáme rychlosti obou aut, ale víme, že osobní auto, které vyjelo v 7 hodin 20 minut, se pohybovalo rychlostí o 27 km za hodinu větší než auto, které vyjelo v 7 hodin. Proto si můžeme tuto podmínku vyjádřit pomocí neznámé V. Touto neznámou označíme například rychlost nákladního auta, které vyjelo v 7 hodin, tedy zapíšeme jako V1 rovná se V kilometrů za hodinu. A výrazem V plus 27 kilometrů za hodinu pak označíme velikost rychlosti auta, které vyjelo v 7 hodin a 20 minut. Také zapíšeme doby pohybu obou aut. Ze zadání úlohy vyplývá, že 20 minut po vyjetí osobního auta, protože osobní auto vyjelo v 7.20, tak 20 minut poté bude 7.40, došlo k dohonění auta nákladního. To znamená, že nákladní auto, které vyjelo v 7 hodin, jelo 40 minut a osobní auto, které vyjelo v 7.20, pak jelo pouhých 20 minut. Do zápisu si tyto doby pohybu vyjádříme v hodinách. To znamená, že doba pohybu nákladního auta 40 minut budou tedy 2/3 hodiny, doba pohybu osobního auta 20 minut pak 1/3 hodiny. Nyní budeme řešit tuto základní rovnici. Za dráhy si dosadíme vzorce, tedy V1 krát T1 rovná se V2 krát T2. Za veličiny v této rovnici pak dosadíme naše vyjádřené a zapsané hodnoty v našem zápise. To znamená, že dostaneme rovnici 2/3 krát V rovná se 1/3 krát V plus 27. Vidíme, že v této rovnici máme jmenovatele, ty odstraníme vynásobením celé rovnice číslem 3 a dostaneme rovnici 2V rovná se V plus 27. Převedením výrazu V z pravé strany na levou pak dostaneme řešení V rovná se 27. Ze zápisu úlohy vyplývá, že jsme vypočítali rychlost, kterou se pohybovalo nákladní auto, které vyjelo v 7 hodin ráno. Dosazením za V do tohoto výrazu pak dopočítáme rychlost osobního auta, které vyjelo v 7 hodin a 20 minut. Tedy rychlost nákladního auta je 27 km za hodinu,
Rychlost auta osobního pak 54 km za hodinu. Závěrem pak zapíšeme odpověď. Rychlost nákladního auta byla 27 km za hodinu a rychlost auta osobního 54 km za hodinu.